OK, to, že se tu scházíme odpoledne, to je docela normální. Pár videí už jsem natočil takhle večer, ale že se sejdeme v 8:58 ráno, když jsou Vánoce a já běžně stávám ve 12, to jsem opravdu nečekal. Vítám vás u dalšího videa dneska, tady máme další video z Brawl Stars a nemáme moc času, protože za 2 minuty končí oferka, kterou mám v dnešním videu v plánu koupit. Takže nechci moc jako otálet, já jsem právě vyběhl ze sprchy, jako jo, jestli jste si nevšimli. Ty 4 hodinky spánku bych ještě klidně zvládnul, ale oferka nepočká, protože oferka mizí v 9 hodin ráno. A vy si teďka říkáte. Ale Ogi, proč jsi ji nekoupil včera a já? Jsem si ji nevšiml, ne? Když jsem to zjistil někdy asi ve 2 ráno, tak nebylo na výběr, prostě šup spát a natočit to rychle ráno a vstávat kvůli tomu. Oferka se jmenuje Happy Brawly Days, obsahuje 500 gemů, 8000 coinů, což je naprosto šílený, když prostě teďka maxuju ten účet a hrozně moc coiny potřebuju. A k tomu 8 megaboxů, což je prostě šílený. Stojí 650 korun a pětinásobně se vyplatí, což znamená, že tady máme zase věc hodnotnou něco přes 3000, což je prostě masakr totální. A mám 47 vteřin, takže to jdu rychle koupit. Ano, opravdu potvrzuju, že jsem tak hloupý, opravdu to chci koupit, yes, vše připraveno, nákup proběhl úspěšně, 500 gemů je mých, 8000 coinů taky, a k tomu tady máme teda těch 8 megabox, já bych teďka tady hrozně rád dal takovou nějakou úvodní řeč a řekl třeba jako, wow, tak schválně napište do komentářů, jaký brawler si myslíte, že mi padne. Právě jsem objevil první nevýhodu účtu, který má všechny brawlery pohromadě, ty openingy jsou prostě nuda, já vím, že mi tady nepadne žádný nový brawler, já se nemůžu na nic těšit, nemůžu vás na nic nahypovat, ale pokud chcete, aby mi v dnešním openingu padly nějaký tikety a to Token Doublery, tak dejte prosím like, protože to musíme vyhypovat. Nějaký coiny by byly taky fajn. Ty megaboxy budu asi teda proklikávat, protože to bude dost smutný. Jak vidíte, tady mám coiny, Max, B a Sandy. No okej, zase tak smutný to není, to je docela v pohodě, já je potřebuji maxnout. Yes, byly tam ty Token Doublery a dokonce jsem dostal 8 gemů, no tak to je nádherný. Ale fakt to asi proklikám, jako tady opravdu tady mě to nemá čem překvapit. Nikdy jsem neotvíral megaboxy takhle rychle. O můj bože, to je tak divný, že jsem takhle jako plejtvám. Já to prostě otvírám, jak kdyby, jak prostě no big deal. Cože? 23 gemů v bonus itemech. Wow, OK. Já si fakt, tyjo, to je úplně hrozný, jak já to otvírám jak normální brawl boxy. Mě to úplně líto. Prostě 8 megaboxů. Co byste za to vydali, nebo co bych za to dal já třeba před měsícem ještě? To je magořina. Už ani nevím, koliká ten megabox tohle je, asi to je ten poslední. Já vám musím povědět jednu story. Před tímhle s tím videem, teďka než jsem tady k tomu sedl a šel jsem točit, jsem si četoval s Jakubem Destrou, vaším oblíbeným Brawl Stars youtuberem. A on říká, kámo, to by byla prdel, kdybys prostě koupil tu oferku za 650 a tam by se objevila nějaká oferka za litra. A já říkám, ne kámo, to už prostě nemůžu udělat, to už, ale jako byla by to prdel, víš co, to není možný, oni to stupňujou. 500 coinů, 11,5 tisíce goldů a 8 megaboxů za 780 korun, opět vyplatí se to pětinásobně. Já úplně vidím toho Jakuba, jak teďka z toho nemůže úplně stejně jako já, protože přesně z tohohle jsme si dělali prdel. 780 korun krát 5, to je skoro 800 krát 5, jo? 4000, takže tahle oferka má reálnou hodnotu necelý 4000 korun. 4000 korun. Za to byste mohli mít na Mimi Bazaru tak krásný kočárek. Proč byste to dávali do hry? I těch 780 je prostě strašně moc. Já si nedovedu představit, že prostě já nemít Maxly účet, tak nad tím seriózně přemýšlím a bylo by mi z toho ještě dost špatně. Ale tím, že jsem teďka koupil tuhle za 600 páďo, si myslím, že jako dobrý. Zase jako se uskromním, jo. Mám 553 gemů, nevím, co s nima mám dělat. A zase jako fakt nesmím přehánět. Podívejte, já jdu vykoupit dnešní shop, koupím Max, koupím Sandy, seberu ten free token doubler. A shop je pryč, daily deals jsou pryč, fajn, máme tady special offer za 39 gemů. Je taky pryč. Není prostě už. Pak je tady pár skinů, kdybych chtěl, můžu si koupit všechny. Já nechci, ale. Utrácet za skiny, to je mi fakt jako líto, když už prostě mám hodně gemů na účtu, tak prostě přemýšlím, že bych koupil nějakého brawlera do sbírky, který ještě nemám. No, ale jako takhle, jo, buďme k sobě upřímním, mám 514 gemů, všechny brawlery ve sbírce. A tyhle gemy teďka půjdou buď do skinů, anebo do tiketů, token doublerů, něco takového. Jiný způsob investice už tady vlastně ani není. Nebudu kecat. Jediný důvod, proč mám chuť koupit tuhle tu oferku, je to, abych si zjistil, jestli je za ní ještě nějaká šílenější oferka, což si upřímně nedovedu představit, že tohle je extrém. Ale dává to smysl, protože už tahle ta oferka, kterou jsem dneska kupoval, následovala po podobný Happy Brawly Days oferce, kterou jsem natáčel taky. Kupoval. Tam to už byl ale fakt extrém, nechme to bejt. Mám teďka teda kolik? Mám 10 106 coinů. To jsou prostě coiny, o kterých se mi ani nezdálo. Začneme asi Sandy, hezky ze spoda. O můj bože, právě jsem jel na trojku, na čtyřku, na pětku, na šestku, na sedmičku, může skoro na osmičku.
Stihneš! Jo? Stihl jsi, už mi píše. Tohle je dámy a pánové, jako dnes to. To je přesně to. Jeho první reakce bylo to, co jste viděli. To je přesně to, co jsem vám říkal. Jste mu z toho úplně stejně špatně jako mě tady teďka. Zpátky k upgradeům. Sandy je momentálně na 7, můžu jít skoro na 8, což je docela halus. Prostě když si vezmu, že mám jí asi 48 hodin. Jo, 2 dny jí mám zhruba. Ho, já nevím, proč furt říkám holka. Sorry, mě to fakt strašně mate. Sandy ho mám třeba 2 dny a už je na 7, což je extrém a za chvilku bude na 8. Max můžu hodit na 7. Na 8. A ještě nějakých 400 powerpointů a Max půjde na max. M zhodíme na 8, ať ti to není líto. A teďka už mě tady čekají, no dobře, ještě Gina, jo, v pohodě. A teďka už mě tady čekají upgradey vyloženě jenom na max. S tím, že tady na upgrade teďka čeká 10 brawlerů, no tak to mám teda velkou radost. Tuhle část už ale nebudem nikterak okecávat. Piper si čas od času vezmu, je to skvělá brawlerka, taky dáme na max. Pam sice s ní vůbec nehraju, ale mám jí docela rád jako brawlerku. Frank je taky velice v pohodě brawler, někdy bych si s ním rád zase zahrál. B, naši novou brawlerku z nového updateu, můžu maxnout taky. Pro ní má super se připravenou zatím jenom jednu star power, ale to vůbec nevadí. B je na max, vítám tě holka. No a mám 12,6 coinů, což znamená, že pokud budu mít štěstí a povede se mi otevřít, nebo počkat, možná to posbírám z tohohle, ne, nepozbírám, to jsem byl hodně naivní. Teďka si dám jednu dvě bitvy, seberu si nějakých 50 coinů a z těch zbylých 1250 coinů upgradeu ještě jednoho brawlera nebo brawlerku na max. A jelikož jsem úplně hotovej z té B na 9 a chci si strašně zkusit, jaký to s ní bude, tak ji rovnou vezmeme do showdownu. Jedním nenabitým hitem teda dá 1120, což je docela v pohodě. Jsem hrozně moc vědavý, kolik bude dávat, až se to nabije. Já mám pocit, že jsem někde v komentářích viděl, zahledl, že dává trojnásobek, ale nejsem si jistý. Tohle si. Ježíšu Maria, já jsem teďka tak zariskoval. Úplně zbytečně. Každopádně, mám tady teďka nabito. A tohle to už riskovat nebudu. Já si prostě počkám, až mi přijde pod ránu. Pak prostě. Pane bože! Já jsem tak hloupej. O můj bože, ještě jim to nabiju chlapcům, jasně, úplně v pohodě kluci, nabijte si ve mně všichni své super abilitky. Máme svátky pohody, já vám všem pomůžu. Ne, tady nemá vůbec cenu obviňovat B, tady prostě byla chyba na straně hráče. Já vám nebudu kecat, mě B docela jako vadí, jo, jako brawlerka, ale prostě čistě kvůli hypeu, kvůli tomu, že je nová a takhle, tak mi vůbec nevadilo do ní zainvestovat, pořídit jí její nejvyšší level, to je prostě všechno v pohodě, právě jsem dal 3080 jedním hitem, což je velice v pohodě. O můj bože, můžeš mi to už dát. Ježíšmarja, vyšlo to, dobrý. Musel jsem si pomoct superabilitku, abych jí zabil. Každopádně je mrtvá. Ne, minul jsem. Já jsem tak šikovný kluk, to není možný. 12, hezky, mám nabito. Tahle stabí si je teďka toho vědoma. Máme tady borce Ondráček. Tak to je Čech jak vyšitej, že jo, zase. To už je druhý video po sobě. Kde jsem potkal Čecha, tak to je roztomilý. Tak hele, teďka pošleme včelky, zpomalíme si, říkám. Ona mě mohla zabít tou superabilitkou, kdyby se trefila prostě. O můj bože, tak teď ji zabij, říkám. Ty si mohl zabít, kámo, co děláš? Samuraj YouTube, no jasný. YouTuber, další hlupák. Tak hele, já prostě počkám, teďka se v tudu pozabijte. No a teď tě prostě zabiju, výborně. Což znamená, že tady mám 3 power cuby pro mě, mám jich teďka už 6. A ještě pořád, to není konec hry, a ještě pořád se tu motají nějaký nemehla. Máme tady Batmana. To vypadá hrozně dobře, jak prostě hraje zabije, má tam Batman. To je úplně hustý. Tak, Batmane, mám pocit, že ti tady netopíři nepomůžou. 7 power cube můj. A ještě se tady schovávají někde 2 brawleři. Haló? Někdo doma. Aha, máme tady Ems. Naše Ems je doma. Mám pocit, že bude utíkat hodně rychle. No jasný. Tak, já si zpomalím, zabiju, není problém. 8 power cube můj. A máme tady posledního hráče někde. A já si tak jako typuju, že je někde tady. Můžeme to zkusit znovu. V tom případě jsi někde tady? Ne, tak tady? Úplně jinde, dobře, byl jsem úplně mimo, já jsem úplně mimo. Já tohle z toho hráče můžu kdykoliv zabít, když si jenom usmyslím, měj se krásně, posílám tě do věčných lovišť. A třeba získávám teďka konečně ten Brawl Box. Brawl Box skutečně získávám, no, ale jenom jeden, a to asi nebude stačit, že jo, protože mi nepadne 50 coinů, to by byla velká náhoda, padlo mi jich 30, a to určitě nestačí, protože mi chybí 14 coinů, chápete to, prosím pěkně, 14 coinů mi chybí. To znamená, že si tady tou skvělou brawlerkou budu muset dát ještě jednu hru, dotáhnout to na nějakou to pozici. Není vůbec problém, já vám to klidně zase předvedu, jak se to hraje. Minulý hře jsem to na to první místo dotáhnul, nevidím jediný důvod, proč by se mi to nepovedlo v téhle parádní hře. Tak, teďka mám nabito na tuhle tu max, takže ji zabiju. Třeba v pohodě. Jako to, že seš nejrychlejší brawlerka ve hře, neznamená, že utečeš o gimu jako holka, jo, zase klid. Jo, jasně, to se povedlo, Honzo, to bylo skvělý. Tak, teďka máš nabito, tak s tím neudělej žádnou kravinu, prosím tě. No, jasně.
4004 jedním hitem, tak to nečekal ani ten borec, který se prostě proti mě otočil a chtěl mi tam šoupnout ten druhý úder. Tady se někdo schovával, ne? No jasný, máme tady B, která na mě vyslala nabitý žihadlo, máme tady krova, který se tady schovává. B, který prostě nedošlo vůbec, že ji teďka můžu zabít, když se zastaví, to už je asi třetí kill v téhle hře, no a pak je tady ještě někde krou, že jo? Jo, on je tady furt ten chudák, on je tady furt, mu to nějak nedošlo prostě. Ach jo, nevadí, máme tady finálko. Já versus 8-bit, oba po 6 powercubách. Já ho musím nějak vylákat z toho jeho políčka, protože prostě tam mi může... Jo, dobrý, no a teďka ho zastavím super abilitkou, nabiju si, zabiju ho, protože dám 5000 hitem. A tohle to bylo, dámy a pánové, finále. Tohle to byla jsem ukázal takhle, tohle to byla třetí hra v dnešním videu. Taktéž druhá výhra, já si teďka otevřu tady ten Brawl Box, seberu si ty coiny. Kterých mi padlo přesně 14, takže já budu mít 0 coinů. Tak to je taky ale mega štěstí, mám pocit, že 14 je snad úplný minimum, co prostě z čestky můžete dostat. Z těch coinů upgradenu Ems na max, protože je to taky jedna z nejnovějších brawlerek a protože je velice silná a je chci udělat ještě silnější, klidně si ji takhle selectnu. No a ode mě je to zase z dnešního velice finančně náročného videa všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně tam nezapomeňte mrsknout like, pokud chcete, tak mi můžete přihlásit odběr. No a pokud mě zase budete chtít příště vidět utrácet, tak mi to nezapomeňte napsat dolů do komentářů. Já se na vás těším, uvidíme se zase příště. Mějte se krásně a nazdar.